Takže čaute lidi, dneska jsem u nového videa a dneska mám tady speciální hosty. Ahoj! A dneska si zahrajeme Brookhaven 99 Nights in the Forest v Brookhavenu. Takže můžeme jít na to a mezi tím dejte like, odběr, zvoneček, aby vám žádný nový video neuniklo. A rozhodl jsem se, že neskončím s YouTubem. Takže tohle je pro vás nový video za 140 odběratelů, takže jdeme na to. Musíme natěžit rychle dřevo, nebo nám to zasne. Musím si počkat na noc, abych je mohl ulovit. Musím si počkat na noc, abych se je mohl ulovit pak. Že druhou noc už můžu lovit, takže si počkám. Já se zkusím trošku přiblížit. Nehledáte jídlo? Pojďte sem! Jdu vás zabít! Jelen se bojí světla. Ne, světlo! Světlo, ne! Ne, sakra, potřebuju zase jít. Musím se počkat na noc. Spíš na to. Konečně. Hledáte jídlo? Pojďte sem! Ne. Pojď sem! Vypadni! Pojď odstuď! Ne! Zase ne! Ten jelen útočí, já ho znám, to je Deer monstrum, který útočí vždycky večer, když je někdo mimo ohniště, tak útočí. A on se bojí světla. No. Já znám je oslabený. Musím se počkat na noc. Že teďka nemůžu zaútočit. No, on nás nezal ohniště. Ka. Co vy tady děláte? Co melete? Já nejsem... Pro boha, nebojte se, mám zbraň u sebe. Ale já mám u sebe zbraň, chápete? A chápete, že mám zbraň? Řekl jsem, že mám zbraň. Tak jeďte se mnou. Tak si tady zůstaňte, ale jak zhebnete, tak mě to nebude zajímat. Tak čus, no. Musím si prostě počkat na tu. Nás i policie mi prostě nedokáže pomoct. Neměli jsme poseknout policie a jet s ním? Mám nápad, povolám si svýho jakože, není to úplně můj nejlepší kámoš, ale povolám si ho, tak pojď sem. No, Dýre, co jsi chtěl?
No, takže potřebuju, aby si sejmul tady ty dvě hoky. Dobře, tak je zkusím sejmout, ale jestli se mi to nepodaří, tak tě zabiju. Jo, dobře. Takže tu. Jupi, konečně máš dítě, máme první dítě, jupi. Už jsem tě viděla. A pozor, sova! Vypadni! To se nebojím toho světla. Teo, utíkej! Utíkám! Sakra! Vypadni! Sakra, nech mě, už nemůžeš. Co chceš zase, sovo? No dýre, takže nemůžu, takže musím fakt počkat na tu noc, sakra. Počkám si, já si tady počkám. Počkám si, počkám si. My už jsme hráli, že potom nás šla sova. Tady máme první dítě. Děkuji. A Teo, abys věděla, tak po nás šla sova, já jsem tě zachránila. Tím, že jsem na něj útočila mečem. Jo, ještě večer není, jo? Ach, to byla hrůza. Jo, ale teďka ještě hrůza začne. No, teďka ještě hrůza začne, když začne večer. No, to bude největší hrůza, pak začne večer a po nás bude útočit sova i dýr. To je nejhorší. Abych je zabil. Už se začíná stmívat. Ne, prosím. Prosím, ne, večer hlavně. Ne. Tak a je večer, takže si můžu jít pro večeři. Ale když se o takhle nebudeme hejbat. Musím potat. Ale když tam bude i to, ten, tak se musíme tam svítit do toho, jo? Jo. Potajíčko. Ona jde sova, pozor, nesmí se hejbat. Já ji vidím. Potajíčko. Já jsem na ní svítila světlem a ono to na ně funguje. Takže, teďka jdu na ně vyběhnout. Na mě už světlo nefunguje, takže teďka můžu jít. Takže teďka je můžu zajít zabít. Že jsi viděl, že jsem jenom já byla u toho kempu. Teď budu dělat. Pojď sem. On co, když se nehejbe, tak ji nemůžeš. Sova se bojí. Sova nemůže útočit pod tom, který se nehejbe. Tady nikdo není, sakra. To je k ničemu, sakra. Já jdu najít druhý. Hej, já jdu najít druhý děcko. Takže ty. Proč? Já stojím. Já se bojím. Teďka do vás strčím. Puh. Pomoc! To nejde se nehejbat. Tak tě strčím, pojď sem. Puh. Pojď sem, ty sovo! Ne, sakra, zase ten meč, já ho tak nenávidím. Vypadni! To je tak hrozný ten meč. Vypadni! Jo. Hej, Teo, já jsem zjistila, že se sova bojí meče. Jo, tak já budu muset být tady sama. Jo, jak se ochráním, doufám. Že mi nic neudělá sova. Takže, ty mi neutečeš už. Z očí do očí, ty to nevydržíš. Kdo? Člověk. Ne, sakra meč. Teo, kde seš? Takže teďka si jdu pro ní už. Čap.
Pro koho? Pojď sem. Ty jo. Že jsem volala na tebe, Teo, ty jsi to slyšela. Teo, kde seš? Tak teď jdu uníst. Pojď sem. Ne, sakr, zase ten meč, ne, pomoc. Teo. Tamhle jsou. Já mu dám, že bude ubližovat té. Já ti dám slovo, že budeš útočit na moji kamarádku. Pojď sem. Vypadni. Počkejte. A co se to děje? Co se to děje? Že mi spadl meč z ruky. Můj meč. A tohle je konec videa. Sova umřela a bude part 2. Takže zatím dejte like, odběr, zvoneček a doufám, že se tohle video vám líbilo. Takže ahoj. A vlastně my to můžeme dovolit.